Muzikantské začátky Jaroslava Maliny patřily studentskému orchestru v Hořicích v Podkrkonoší, kde hrál na klavír. Po maturitě v roce 1931 odešel do Prahy na vysokou obchodní školu, ale rodným Hořicím zůstal věrný a stále spolupracoval se členy studentského orchestru. A tak se vedle studií věnoval lásce největší – hudbě. Dirigoval orchestr Smiling Boys, který se později přejmenoval na orchestr Jaroslava Maliny. Od 9. prosince 1938 řídil orchestr v pražské kavárně Vltava. Pravidelné odpolední čaje a večerní koncerty se vysílaly také rozhlasem a měli úspěch. S orchestrem zpívala celá řada zpěváků. Bajotrio, Inka Zemánková, Arno Štkavka, Standa Procházka. Až do roku 1949 přicházeli posluchači do koncertní kavárny Vltava na oblíbené pořady orchestru Jaroslava Maliny skladby staročeská muzika Serenáda vám a Zahradníček patří k nejznámějším melodiím Jaroslava Maliny. Pro ostravskou muziku bez kapelníka složil populární znělku a výsledkem zájemné spolupráce je i gramofonová deska Buřinky na Malinách. Rodnému kraji, kam se skladatel Jaroslav Malina velmi rád a často vracel, věnoval cyklu spolek z Hořicka.